Snad jo. Tak, kdo se ještě potřebuje převícat, když Petíko? Dobrý, posadí. Tak, a já začínám, jo? Můžu? Tak, vážení a milí, my vás vítáme na letošní poslední besídce v tomto školním roce. My se už moc těšíme na prázdniny a přáli bychom si, aby je děti prožily v klidu a v pohodě, aby nebyl žádný úraz, aby byly šťastné během těch prázdnin a vy, abyste si s nimi užili co nejvíce radosti. A teď vás pozveme na naši besídku. A protože jsme letos byli i na výletě v zoologické zahradě a v dinoparku, tak jsme si připravili, poznali jste to určitě i podle naší výzdoby, uděláme si ještě jeden výlet do zoologické zahrady. Dneska jedem do zoo a už se moc těšíme na zvířátka. Buďme rádi, že je máme, že jsou s námi na světě. Díky jim je život hezčí na té naší planetě. Šel krokodýl na změnu. Koukal tam, koukal tady, prohlédl si staré hrady. Zahrady a louky, v květu, co staré se ubufeky.
kaluže. Když jde koupit housky, musí chodit bosky. Naříká si půlce, jaká je to chůze. Teď ho mrzí, v očích má slzy, dostal rýmu, jde si pro medicínu. A kdo mu dá na boty, a to bude zrovna ty. No, jo. Sloni troubí písně sloní, až nám z toho v uších zvoní. Vytrubují z vesela, jako správná kapela. Paviáni křičí z domu, hroši mají kůži hroší, ti si rádi zelenoší, pak si trochu zaplavou a hned usnou únavou. Paviáni křičí z dola,
Sny jsou sladší než med, co ti budu vyprávět. Spí už sloni, spí už blešky, tramvaj a koloběžky, kohouti a slepice, klobouky i čepice. Míšo, Míšo, myš, koukej, ať už spíš. O prázdninách v letním palmu přišel medvěd na plovárnu. U bazénu, na lavice před bazénem, svačil plavčík pálek s křenem. Na huňáče houkl, špatně, kožich nechte radši v šatku. Ono se to lehko řekne, jenže medvěd jak se slékne. A tak oba začali brzy, především na lonice. Medvěd hesičku snažil marně zaplavat si na plovárně a plavčík bez bazénu nazval pálku vodně kření. Austrálie. Pojďte se. A ty zkusíš pokračit, jo? Adelko, ještě můžeš se Austrálii chcem
Ve školičce naší. Ve školičce naší milé strávili jsme krásné chvíle. Ach, ten čas tak rychle běží. Už jsme velké děti. Každá škola má svůj konec, jako měla začátek. A co skončí, to už nikdy nejde vrátit nazpátek. Je to pravda, je to pravda, je to pravda, hezčí. I když máme školu rádi, prázdniny jsou lepší. A na závěr ještě jeden takový hezký taneček mám předvedený. Jednou jsem
To je Šloňka. Kdo chce Sloníka? Tak. Žirafku. Se nestratili, to budete mít k aktovce. Říká na mobil, až bude v Žirafce vrátí. pořádko. Pořádko. Tak, chceš to? Víčka chce. Tady medvídek. A myšička. Nevídek. Tak, tady budete mít ještě na sešitě, si tam označíte holky budou děličkou. Tam mají pejsky a medvědy. Tak a teď pozor, abyste byli bezpeční na kole, když jezdíte na škole, tady máte jednu vestičku, aby vás bylo zdaleka vidět. Prosím, dávali na sebe pozor, prosím. Tak, a teď to nejdůležitější. Tak, tady máte od nás na památku knížku anglickou, můžete jdete se učit. Tak, abyste to uměli. How are you? Miss Teacher. Tak, tady máte pořád ještě kabela, protože to není